Jmenuji se Patrik Bojkovský, moje přezdívka ve hře je Páťa Gott a jsem z Olomouce. Před Valorantem jsem hrával Counter-Strike, Global Offensive a LoLko. Valorant mě zaujal kvůli tomu, že to bylo od Riotu. Cítil jsem spojitost mezi Counter-Strike a LoLkem, protože tam vlastně jsou ability a je to FPS hra. K Valorantu jsem se dostal díky Mazimu, který vlastně jako jeden z málo Čechů to tady nakopnul. Moje role v týmu je Sentinel a můj úkol ve hře je vlastně zabíjet flanky a získávat info o enemy. Postupem času jsem zjistil, že je to důležitá role a ujmul jsem se toho. Moje oblíbená postava bude určitě Viper. Určitě čekám na nějakou dobu a sleduju nějaké Viper mainy, kteří s tím dokážou dělat crazy stuff. Moje nejoblíbenější mapa je asi Bind, protože je jednoduchá a teleporty jsou cool. A moje nejméně oblíbená mapa je Split, to je prostě garbage. Od CSka byl můj nejoblíbenější hra Nothing z Cloud9. Viděl jsem, že přešel k Valorantu, ale nebude to podle mě nějak jakože úplně seriózně. Nebo neviděl jsem, že by hrál někde. Ale určitě je to můj nejoblíbenější hráč. Podle mě naše stava je hodně silná a i mimo hru jsme se sešli svými charaktery. Za 2 roky se vidím buď v nebi nebo na vrcholu scény. Tak určitě nevzdávat se, grindit to, zabere to hodně času. Ale budete se postupně zlepšovat, pokud budete chtít. Zůstaňte doma a hrajte Valorant.